Dobrý den. Ačkoliv se to možná nezdá, tak jsem právě teď uprostřed oblíbené a vyhledávané plzeňské lokality na Slovanech. Jsem na hezké velké zahradě a připravili jsme tady pro vás s kolegyní nabídku prodeje bytu, který se nachází v tomto domě za mnou. Je to cihlový dům, byt je o velikosti něco přes 70 metrů čtverečních, dispozice 3+KK a je po rekonstrukci. Je ve zvýšeném přízemí, takže do oken není vidět a přesto je krásný, rychlý přístup jak na zahradu, tak na ulici. Pojďte se na něj podívat. Vstupními dveřmi se dostaneme do předsíně, ze které jsou vchody do koupelny, obývacího pokoje a vlevo do dětského pokoje. Dětský pokoj je poměrně prostorný a je velmi světlý díky trojoknu, které směřuje na zahradu. Podlaha v dětském pokoji je plovoucí. Naproti dětskému pokoji je vstup do koupelny, která je spojená s toaletou. Dále se z předsíně dostaneme do obývacího pokoje, ve kterém je zároveň jídelní kout a přístup do kuchyně. Kuchyň je osazena vkusnou a moderní kuchyňskou linkou, včetně spotřebičů. Okna z kuchyně a z obývacího pokoje směřují do ulice. Posledním pokojem v bytě je ložnice, ve které je zabudovaná vestavěná skříň. Okno z ložnice směřuje stejně jako okno z dětského pokoje směrem na zahradu. Zahrada samotná je poměrně prostorná a je uzavřena vrátky. Pokud vás tento byt zaujal, kontaktujte mě, rád vám jej ukážu.